Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, opět po nějakém čase, je ekonom, inženýr Karel Janko. Karle, vítej a jsem rád, že tady sedíme spolu u mikrofonu ve studiu, takže ti přeju, ať se ti tady u nás líbí a přeju i posluchačům, aby si naše povídání, protože to bude o penězích, bude to o ekonomice, takže ať se vám to líbí. Tak já vás také zdravím. Není to tak dlouho, co jsem tady byl naposledy, je to v červnu a pochopitelně bude to o ekonomice, jak je předesláno. A protože je ekonomika o číslech, nemohu se jí vyhnout těm číslům tedy. Budu se však snažit interpretovat je do stravitelné podoby. Tím prvním naším tématem, který jsme si určili, je nebezpečí přijetí eura. A k tomu uvedu, že nejvíc Piráti, TOP 09, ale i Stanaři vyřvávají o tom, že je nutno, abychom přijmuli euro, pokud by to bylo možné, aby to bylo ještě letos, anebo příští rok. A Karle, tak, ty nám řekni, co by nám teda hrozilo. Co by nám hrozilo, to jsou skutečně dosti vážné situace ekonomické. Od Klausovy doby řada lidí usiluje o přijetí eura jako naší měny, zrovna tak, jako jej řada lidí odmítá. Přijetí eura má však svoje podmínky. To není jenom říci zítra přijmu euro a prostě tady na to nasunout pytle s penězma a rozdat je. Především to jsou cenová stabilita, 12-měsíční průměr inflace do 1,5%, bodu nad referenční hodnotu, která je průměrem tří zemí nejbližší, s nejnižší inflací. Ano? Takže toto neplníme. No, zdaleka ne. Díky tedy tomu covidu. Měli jsme k tomu blízko, ale v současné době, teda vám to povím nakonec, prostě to neplníme. Dále je to cenová stabilita, to je 12-měsíční průměr, vládní deficit do 3% HDP, to prostě teďka to jsou desítky, ano, už, ano. Takže to do 3%, o tom si můžeme nechat snít a to je někdy v roce 2016. Veřejný dluh, to znamená státní dluh a dluh obcí ještě k tomu. Ano. Ten státní dluh, to je asi 90% té hodnoty a 10% jsou dluhy obcí ještě. Takže ten veřejný dluh do 60%, ten tedy plníme zatím, ano, protože máme kolem 45-50% na konci roku bychom ho tak měli. A ten jediný, a díky tomu, že se za Babiše spořilo, ano, takže no jo, k tomu Karlo, se můžeme ještě dostat. K tomu se dostaneme, no. Ale já jenom ti chci připomenout, že tato nová vláda už prohlásila, že každý rok do konce volebního období bude narůstat a bude ta sekera, ten dluh státní, okolo 330 miliard ročně. To znamená, letos už to je 335. Ano. A máme ještě... Počítaj 500 dokonce. Dokonce 500, no takže my musíme zdaleka rychle překročit i tuhle tu normu. Jistě, ale ono zatím stoupá i hrubý domácí produkt, od kterého se to odvíjí, ano, takže díky tomu, protože se zvyšuje hrubý domácí produkt, tak ta 60% hranice se oddaluje tím pádem. Jo. Takže to plníme prostě. Stabilita měnového kurzu minimálně dvouletý pobyt v ERM bez porušení 15% fluktuačního pásma. Tak to jsme, to neplníme, ale neplníme z důvodu nějakých kvalifikovaných, ale protože v tom ERM vůbec nejsme ještě. My jsme se tam nepřihlásili. Jo? Takže teprve dvouletý pobyt by měl nastolit tedy za těch podmínek, které jsem tu uvedl, za těch podmínek 2 roky vydržet
plnit je a pak teprve lze. Mm-hmm. Takže a dále to je úrokové míry, desetileté vládní dluhopisy, protože těch dluhopisů má vláda hodně, kor teďka nasekala jich, ani nevíme kolik, jo, při tom covidu, s úrokovou mírou do 2% bodů. Nad průměrem vládních dluhopisů tří zemí s nejlepší cenovou stabilitou, tedy 4,2%, no to je ani náhodou. A navíc, jo, jak vidíme, tak tato vláda si vzala půjčku 74 miliard, aby těch 74 miliard půjčila ČEZu. Ano, jo, tím ano. Pádem ta zadluženost ještě naroste, oni to do toho nepočítají. Prostě z těch 4 bodů plníme jeden a tam vůbec není, takže naštěstí se vůbec nemusíme bát nebezpečí, že bychom vstoupili do v nejbližších 5 letech, 10 letech, že bychom vstoupili do eurozóny. Neplníme podmínky a ještě dlouho je nebudeme plnit. Možná, že se zatím eurozóna zhroutí. A co by znamenalo, kdyby přesto všechno, že známe, jak koná Evropská komise, jak tak koná naše vláda, i kdyby přesto všechno si řekli tak, jak i to říká. I přes just, na just. Na just a bude přijmeme to tak. Co by to znamenalo takže, pro lidi, pro nás? Ano. Pokud máme vlastní měnu, lze tou manipulací teda snadněji ovlivňovat hospodářský vývoj její cenou, té měny cenou, ano, to tedy úrokovou mírou. Já osobně souhlasím s razantním zvýšením úrokové sazby vyhlášené Českou národní bankou někdy na přelomu května a června Jiřím Rusnokem. Je to jedna z možností, jak srazit inflaci. A ta ničí všechny, to si uvědomme. Dostaneme se k tomu ještě v dalším tomto pořadu, až bude o zadlužení. Má to svá úskalí, ale ta inflace i ty opatření, které jsou k tomu. Tvrdými úsporami se lze proškrtat k nové krizi anebo opětovnými výdaji k inflaci. To je velmi závažná rovnováha, kterou je potřeba dodržet proto, aby ani inflace nezastala a ani se neutopila ekonomika. Ano? To jsou dvě podmínky, které jsou protichůdné a teďka s nima je potřeba hospodařit nebo zacházet. Takže bohužel současný kapitalistický systém je investičně založen téměř výhradně na půjčkách a je genetickou vadou tohoto systému a morem hospodářské sféry. Například ty dluhopisy, kterými jsou vyváženy ta 74 miliard, tak to mají splatnost 25 let. No pochopitelně, že si nechají dlouhou schopnost, co bude po nás, že jo, a po nás potopa. Takže a dluhopisy, státní dluhopisy mají ještě jednu, možná, že to tady taky někde budu mít jako poznámku. Ty státní dluhopisy na rozdíl od bankovních půjček jsou naprosto nezajištěné. Ano? To znamená, že pokud si půjčím u banky, tak je zajištěno s tím, že já v podstatě při krachu a nesplácení do smrti budu dlužit ty bance. Tam není úniku. Tyto dluhopisy ten stát klidně vypoví, respektive zkrachujou a nemusí ty lidi dostat nic. Ano, nemusí. Jo, to je takzvaná zajištěnost nebo nezajištěnost úvěru, tohleto. Takže bohužel tedy, toto je tedy založeno výhradně na ten systém bankovní na těch půjčkách a tvrdím, že je to prostě rakovina toho systému, tohle. Takže na závěr tedy chci pronést. Ale důležitá věc. Co by to udělalo s kupní sílou člověka? Vím o tom, že a psali mi to známí v Německu, kteří, když přešli na euro, tak mi říkal ten můj známý, ten Peter Leder, že oni v podstatě přišli tím přechodem na euro z marek o 25-30% hodnoty peněz, protože se všechno takhle zdražilo. Jo, zdražilo se všechno hrozně. Kdybychom přijali euro, prodělá na tom především občan.
Tohle to je otázka nastavení kurzu. Nemusí to být pravdou toto. Pokud nastavím kurz tak, aby ten občan prostě, nebo ta cenová hladina, aby nevzrostla tím přepočtem. Ovšem, vždycky na tom někdo chce vydělat, kdo má velký páky, že jo? Čili ten kurz se nastavuje předběžně. Poslední to bylo Slovensko, které takhle do toho vstoupilo v naší nejbližší oblasti. No a tvrději 3%. No a na druhou stranu se podívej, kolik Čechů, který nemáme euro, jezdí do práce za prací na Slovensko a kolik Slováků jezdí za prací do České republiky, který nemá euro. To je, znamená, jak je nepoměřitelný vůbec tohle. To většina je to tady, pokud já vím, tak kolem 100 000 Slováků tady pracuje. To znamená, že ta koruna je lepší než to euro pro lidi. Tak pokud se hospodařilo dobře, tak je ta koruna poměrně silnou měnou. Pochopitelně jenom v té naší oblasti. To znamená závěr, že se musíme snažit, aby korunu udržet. Korunu udržet, ano. A nepřijímat euro. Ovšem dostala velkou ránu, musím říct. Jo. Velkou ránu a dostaneme se k tomu u dluhy, to, co jsou naši druhým tématem. Dluhy Česka a Evropské unie. Ale ještě se vracím k tomu přechodu prostě. Tady v podstatě šlo bezproblémově vyměňovat ty koruny za ty eura a v obráceně, že jo, kdykoliv, kdekoliv. Bohužel pro občana České republiky Singer tenkrát potrhl v roce 2015-16 podtrhl tu korunu tím naprosto bezdůvodně, ano. Že potrhl tu korunu těma investicema do nákupu těch dluhopisů, že jo, nebo čeho, za co toto, a potrhli z těch 25 korun na 27 korun, přičemž už jsem to tady jednou měl, vůbec to nebylo třeba, protože my jsme měli převis exportu nad importem a já budu znehodnocovat vlastně tu korunu tím z 25 na 27 korun, je znehodnocení její, že? Takže to udělám tehdy, když potřebuji posílit export, ale my jsme export nepotřebovali vůbec posilovat. Ten byl dostatečně veliký na to, aby ta bilance byla vyrovnaná. Takže tím dalším naším tématem jsou dluhy u EU, Evropské centrální banky a dluhy jak evropských států, tak naše. Absolutní hodnotu dluhů států Evropské unie statistika nevykazuje, ale poměr dluhů, které se to měří, poměr toho dluhu v jednotlivých státech k hrubému domácímu produktu toho, kterého státu, je tedy ten poměr znám. Nejzadluženější země, pochopitelně, a to se už tady promílalo xkrát, jsou v Evropské unii jsou Řecko, které má, našel jsem čísla poslední, pokud možno, 181% hrubého domácího produktu. To znamená, že oni žijou teda již dva roky jakoby z úvěru. Úvěrovaný. Dva roky. 1,8 tedy té doby. Ano. To jsou znamená, skoro dva roky. Tohle to číslo znamená, že ten dluh je roční produkt toho státu. Kdyby to bylo 100%, tak celý rok roční, žijou vlastně z těch dluhů. Jo. Itálie má 130%, taky přes rok, že to je jedna třetina. Belgie 102%. Francie má 98% dluhu vůči svému hrubému domácímu produktu. Stažený. Španělsko 97%, Finsko 60%, Německo 60%, já jsem slyšel ovšem číslo 80%. No to jsou nesplatitelné dluhy, které ten stát se dostává jenom do spirály a ani nestačí někdy splácet úroky z těch dluhů, ano, který ho v podstatě vysávají dál. No a já jsem dokonce právě teďka navážu, co jsi říkal, četl,
že Mezinárodní měnový fond, který ty úroky úvěry poskytuje, a Evropská banka pro rozvoj, a jak se to jmenuje, tak oni ani nečekají, že ten stát to zaplatí, ano. Ale oni budou dlouhodobě třeba 100 let platit ty úroky jenom, tím za tu dobu toho placení úroku se jim nesníží dluh, ale fakticky ten dluh třeba třikrát přeplatí. No jo, ale to je princip bankovních operací. No vlastně, ano, právě, že přesně. No jasně, že. No to bychom se dostali k zajímavým věcem ještě ze středověku, jak to vůbec vzniklo tohleto, že? Čili to je nesplatitelné, ale neobvinují ty státy, kde se to děje, tedy to Řecko, Itálie, Bali, Belgie, to hlavně ty jižní, že jo, státy, ale systém, který to umožnil, tak to je zadlužit a vysávat. Úmyslný systém, to byl záměr. Evropská banka a Evropská komise si tímto státy kupuje. Je snaha, abychom se my zadlužili přes euro u ECB, čili Evropské centrální banky, a utáhli si smyčku kolem krku. ECB řeší kvůli dluhům těžké dilema. Buď bojovat s inflací, nebo zachránit eurozónu. A jsou tu dvě cesty právě. Zvýšit podstatně úrokovou míru ECB, úrokovou míru toho dluhu, který splácejí, anebo nepůjčovat, to je podstatně omezit dotace. S obou má Evropská unie, čili komise, a Evropská centrální banka strach. Obě hrozí krachem Evropské unie. Realitou je, že země eurozóny mají příliš velké dluhy na to, aby to dokázali splácet. Přičemž 60% toho dluhu vůči tomu hrubému domácímu produktu se považuje za únosné, nebo za únosných. Ano, tak 60%, ano, aby to dal do češtiny. Takže dlužno přiznat, že jsem nenašel žádný dluh českého státu, České republiky u ECB, hledal jsem to na internetu, ale máme je u Evropské investiční banky. Ale to je jiný druh úvěru, který jsou spláceny jednotlivými dlužními subjekty. A jsou to u nás, mám to tady také vytažené, a jsou to kraje, mám i jejich čísla, ale tím nebudu zatěžovat. Tohleto. To znamená, že i kraje si půjčujou u ty investiční banky, ano. A to v podstatě dělá tu vnitřní zadluženost státu. Zvyšuje. Takže našel jsem ještě k tomu právě článek, dlouhý článek tady, který napsal Lukáš Kovanda. ECB otevírá další dva velké penězovody ze severu na jih a potenciálně rozbíjí jednotný trh EU, aby oddalila bankrot Itálie, Řecka a podobně. Ano. Takže shrnuli to takto. Prvním opatřením k záchraně eura a Evropské unie je posílení penězovodů do těch států a druhým je umělé stlačování úrokových sazeb dluhopisů. Protože pochopitelně je-li poptávka, tak se hale zvedne cena nabídky. Což se stávalo tohleto. Zadání zní jasně, byť třeba ani formálně nemuselo být nikdy vyřčeno. Za žádnou cenu nebo nedopustit bankrot Itálie a tedy ani možný krach eura, jak je známe. A ještě jeden údaj tady mám, a tím je hodnota eura. Dlouhou dobu se držela parita eura vůči dolaru na hodnotě 1:1,3. Nyní se dostala ten minulý týden na 1:1, čili euro má stejnou paritu jako dolar. Jo? Jistě si vzpomínáte, že jsme euro kupovali za 25 až 27 korun a dolar za 22. To je tedy sešup eura o 15%. No to je rána. To je také výsledek celé té covidové sankční a uhlíkové politiky Evropské komise i naší vlády. Tady je vidět i ten hospodářský propad Evropy právě na těchto procentech, na tom znehodnocení toho eura. No jistě, protože to je odrazem, ta hodnota té měny je odrazem vlastně právě toho hospodářského stavu.
kvůli tomuhle tomu, co si teďka tady říkal, tak si Evropská komise u soukromých bank půjčila 750 miliard euro, právě aby zachránila, ano. Aby zachránila ekonomiky Řecka, Itálie a tyhle ty, to je přesně ono. A já jsem se dočetl, že musí podržet za každou cenu Itálii, protože to je třetí největší ekonomika v Evropské unii, teď po vypadnutí Velké Británie. A tím, že budou ty dluhy pro Itálii, Řecko, Portugalsko, ale i Irsko platit ostatní členské státy, no tak v podstatě ta Evropská komise přidává peníze, a teď to řeknu schválně, i důchodcům například v těchto zemích na úkor těch, které nedostanou ty peníze, třeba Česká republika, ale budou to platit. No to je známé. A podepsal to Babiš. A to je ten penězovod ze severu na jih. Ano, ze severu na jih. Bohužel, nebo bohudích, nejsme v té eurozóně. Zaplať mámu. Protože jinak by... ještě euroval. Ano, protože bychom to platili taky. Protože ten euroval, třeba Poláci, Slováci, tím, že jsou v eurozóně, tak musí platit povinné procento na umožování dluhu Řecka, Itálie a těchto zadlužených zemí. Prostě to je ten euroval. Oni nevědí, kudy z toho. Prostě tady to jsou ty dvě hodnoty nebo ty dvě proti sobě a nevědí, kudy se z toho, prostě z toho ten jich má vyhrabat. Jo? Takže takhle to je. Ale a není to ono taky proto. Já jsem nedávno četl článek od člověka, který vymyslel euro, který teďka říkal, že kdyby věděl, jak to dopadne, takže by s tím vůbec nevylez, nějaký ekonom, jméno si nepamatuju. A on říkal, že nikdy v těch svých propozicích nechtěl, aby bylo euro stejně hodnotné v Řecku jako v Německu, protože tam je různá výše a výkonnost ekonomik. A tudíž no, to dělali právě ty státní měny. Ano, ale to je ta podstata těch rozdílů, vlastně ta výkonnost těch ekonomik. Že, jo? To je, že to bylo udělané jenom proto, aby se ty státy dostaly do takových dluhových pastí, a stali se v podstatě otroky té banky, Evropské centrální banky a banky pro rozvoj a Mezinárodního měnového fondu. Ale tady je ta banka v koncích už. Tady nevidí, co s tím. Jo. Takže vysvětlil jsem to, co bylo potřeba a víc k tomu není co dodat. Prostě je to penězovod a ze severu na jih dotují prostě týžní státy jenom proto, aby jim neutekli z eura. Hmm. Prostě by euro končilo. Ano. Tak a mám tady ještě... Ale nejenom euro. Nejenom euro. Oni by ty státy, třeba ten Varoufakis, tož byl za Syrizy, minister financí v Řecku, než ho odstavili stejně jako Tsiprase, tedy premiéra, tomu vyhrožovali, když neotočí, že mu zabijou děti dokonce, tak on právě říkal, že součástí opuštění eura a znovu nastolení drachmy by se Řecko zachránilo, ale to by bylo podmíněné dvěma způsoby. Za prvé vystoupit z eurozóny a za druhé vystoupit z Evropské unie, která to má jako podmínku. Jo? A proto muselo ta Syriza vypadnout, proto Řecko zase ovládli socialisti. Jenže právě těma dluhama jsou uvázaný... Jak pes u boudy, ano. Jak pes u boudy. A to je to, co varuju před tím, prostě, aby se nám to stalo, tohleto. Jdeme dál. Takže já jsem si připravil ještě nejenom dluh Evropské unie a evropských států, ale i náš. A ten je zajímavý. Ano. Státní dluh, tedy České republiky, ale i jiných, je tvořený závazky vlády. Vzrůstá deficitním financováním státního rozpočtu a je financován státními pokladničními poukázkami, státními dluhopisy, obligacemi, přímými půjčkami nebo například půjčkami od Evropské investiční banky. Český stát pak musí platit věřitelům úroky, přičemž tyto náklady se nazývají obsluha státního dluhu. Výdaje na čistou obsluhu státního dluhu činily v roce 15 45 miliard a ono to, jak jsem se díval, i takhle pokračuje.
A státní dluh, jak už jsem to tady uvedl, tvoří zhruba 90% celkového veřejného dluhu, co jsou pak ty obce, ano, a úřady. Růst nebo pokles státního dluhu v letech 94 až 2016, ale i potom, je zajímavý. A před asi rokem jsem tady bral už tuto otázku a všichni se divili, ale mám to tady i poznamenané dneska, že za Babiše v roce 15 a 17, jestli to si pamatuju, státní dluh on umořoval. Umořoval dva roky, ano, dva roky umořil státní dluh. Ten třetí, to byly obrok, a pokud jsem slyšel, nebo pokud se mi to dostalo do paměti, tak ten mezi tím, kdy neumořil, ale to jenom drobně vzrostl, o pár miliard jenom, tak protože on vykupoval dluhopisy. Takže v podstatě mezi rokem 15 a 17 dokonce ten dluh klesal. A všechno to bylo předtím zaviněný předchozíma vládama. Česko mělo v porovnání s dalšími členy Evropské unie jeden z nejnižších státních dluhů. Ke konci roku 15 teda dosahala výše 1630 miliard, což bylo zhruba jeden státní rozpočet, meziročně jen o 9 miliard. Během posledních dvou let se ale česká vláda zadlužila stát o 900 miliard korun a dalších 200 miliard je výsledek prvního pololetí letošního roku. V současné době činí výše státního dluhu 2,7 bilionu korun, to je téměř 50% hrubého domácího produktu. Jo? Takže už se blížíme, ale těch 60% to ale ještě zase nedosáhlo. Proč musíme říct, proč narůstá HDP? No, protože tady narůstají ohromně ceny, ano, tím pádem narůstají DPH, ano, spotřební daně, jistě, a další, a tím má vláda víc příjmů v rozpočtu. Proto je, teď jsme se totiž dostali k tomu, proč tahle ta naše vláda, na rozdíl třeba od Poláků, od Maďarů, ale i od Slováku a většině Evropy, nezastropuje ceny. Protože ona si tím získává víc a víc peněz a z lidí. A v podstatě si uplácí lidi. To je v podstatě korupce tohleto. Ty dotace, které šly, že jo, do toho všel, tak jak jsem je tady vyjmenoval, tak v podstatě si před volbama upláceli lidi. A teďka to pokračuje dál. Takže to by se měli ten dluh. No, ještě bych chtěl říct ještě jednu věc, Karle. Já se tě zeptám. Já jsem, velice důležitý. Já jsem četl takové pojednání o tom, a nevím, kdo to napsal, nějaký ekonom, jak to vlastně je s tou inflací. Tady, kdyby se ve 53. roce udělali komunisti měnovou reformu a lidi přišli o peníze, udělalo to hrozně zlý krve, v Plzni se střílelo do lidí, byly tam tresty smrti, byly tam dlouholeté tresty. Oni to dělají šikovně. Oni uměle rozpoutají o velikou inflaci, lidi přicházejí o hodnotu peněz. Dostaneme se k tomu, Ládi. Jo, máš to tam? Samozřejmě. Takhle totiž to je systém vaření žáby. Ano. A nakonec lidi přijdou i o své nemovitosti, kterých se zbaví pod cenou, protože je nebudou moct uplatit. Je to horší než měnová reforma. Takže dostáváme se k tomu třetímu našemu bodu a to jsou daně. Tak se na ně podívejme, jelikož problematika zajímá většinu dospělé populace, protože ukrajuje z toho jejího vydělaného krajíce. Bohužel je to hodně čísel, který říkám, budu se snažit redukovat a interpretovat je na trochu podoby. A tady bych chtěl říci, že tu nevystupuji jako poplatník ani jako správní úředník, ale bez emocí nad věci jako praktický ekonom. Daňová soustava je teda 586, číslo zákona z 92, sbírky, a zákon 337 o správě daní a poplatku.
jsou daně přímé, nepřímé, nebudu to rozebírat. Všichni to vědí. Jasně, tohle to je známé. V jednoduchosti těch zákonů o daních by byla kvalita. Tedy byla by, kdyby daňová soustava byla jednodušší. Mě dnes hlavně zajímá ta první daň z příjmů a její konstrukce, parametry, její výše a další podmínky fungování. Její konstrukci považuji v podstatě za dobrou a vyhovující. Za prvé. Za druhé, textově je příliš obsáhlá a má množství, ale mám tady to. Textově je příliš obsáhlá a má množství výjimek, hlavně úlev v paragrafu 4 a 19 a v tom, kdo nemusí platit hlavně. Je stále poplatná době svého vzniku, to je roku 92, i když je 40krát novelizovaná. Stále se uplatňují mezinárodní dohody o zamezení dvojího zdanění. Je to lumpárna, která umožňuje legalizovaný vývoz kapitálu. Kdysi byly dohody součástí textu, pak ty dohody o dvojím zdanění na konci toho zákona, ale pak se nějak vypařily. Volný pohyb kapitálu, služeb a osob je ale i součástí schengenských dohod. Ano? Je to přece proto, aby tu mohl mezinárodní kapitál investovat, ty schengenské dohody, a my jsme mohli volně cestovat, kam je libo. A jak jsme tomu fandili, já teda ne, ale fandili. Dokážu to ale interpretovat také jinak, slovy zahraničních vlastníků takto. Volný pohyb kapitálu, ano, vykoupíme polevnu vaše podniky a jejich zisk si budeme moci beztrestně vyvážet. Volný pohyb služeb. No zavedeme tu obchodní řetězce, budeme k vám dovážet naše zbytné zboží a také budeme z nich vyvážet. A budeme určovat ceny a marže. A volný pohyb osob, no půjdete pracovat tam, kde to budeme potřebovat a to i s tím, že sem dovezeme všechny, koho budeme potřebovat. Takže to je takto. Daňový systém je deformovaný teda mnoha osvobozeními a smlouvami o dvojím zdanění, tak jako jsou deformovány veřejné rozpočty dotacemi a zvláště těmi bruselskými. Kromě úprav zákona daně ze zisku navrhují zavést, a to je podstatná věc k tomuto zákonu, kterou mám. Navrhují zavést změnu pro terciální, tedy obchodní sféru, to je obratovou daň, ta tady kdysi byla. Ano, byla. Obratová daň a pro banky bankovní daň, to je obdoba toho. Skončily by tím úniky zisku do daňových rájů z uvedených rezortů. Kdyby to někdo zkusil navrhnout, bylo by teda křiku možná i mrtvých. Takže prostě místo toho, aby oni vykazovali ty obchodní řetězce, kolik tady vytvořej zisku, ano, tak oni dostanou takovou výši ceny toho zboží zvenku, že už tady nevytváří zisk. Ano, vytváří v podstatě zisk jenom na to, aby zaplatil zaměstnance, aby zaplatil energie, aby zaplatil odvody ze mzdy těch zaměstnanců, ale pokud možno minimální zisk, takže oni mají v podstatě vůči tomu obratu asi 40 miliard jenom zisku vytvořit. A jak je tedy možné, že, a říkal o tom Babiš Merkelový, miliardový obratu, jenom 40, jo? Takže jak je to možné, že ročně, říkal, jenom řetězce na dividendách, které u nás nejsou zdaněné, vyvážejí na 400 miliard korun? Láďo, tadyhle podívej se na to číslo. Jak je to teda možné? No je to možné. Je to možné. Banky si vyváží 80 miliard. Jo? Řetězce 40. Další 400. Prostě 400 teda, pardon. Jo? Takže takhle to je. Přitom daňové ráje. No jistě, ale stačilo by přece to, co Lucembursko. To máme nejblíž. Lucembursko, tady Malta, nebo Kréta, nebo je to, ne, Kypr. Ale zeptám se tě, nezarazil by tenhle ty daňový ráje zákon, že každý musí platit daně tam, kde vytvoří zisk?
nesměli by podepsat ty smlouvy o dvojím zdaněním. To je ta podstata totiž, že jsou podepsány už za Klause, že jo, v roce 92. Ale by to nebylo dvojí zdanění. Oni to považujou. Prostě vyvážej si to formou dividend, ten zisk ven. Konec. A tam je zdaněj. No ale kde je zdaněj? No právě u nich, proto to tam je. No jasně, ale ani ty Němci to nezdaněj u sebe. No. Jo? Takže znova, tady to, co tedy mluvíš, tak znova potvrzuje to, že my jsme tady jenom kolonie vhodná ke vydrancování. Ano. Já se v tomto zase nezabývám vůbec daněmi organizací a podniků. Mm-hmm. To je samostatná kapitola, by to byla, ano. Mám ale propočteno, že odliv nezdaněného kapitálu činí 400 miliard ročně, to tady, ano, za 2018, protože pak už se to špatně, respektive nedalo počítat a vždycky to je s ročním spožděním uváděný, že jo. Docentka Švehlíková uvádí dokonce číslo 480 miliard z tehdejší doby. Mm, ano. Mm, jiný propočet byl proveden v procentuální podobě tak, že odliv kapitálu činil necelých 8% a příliv dotacemi necelých 2%. Jedná se opět o rok 18, ano. Čili čtyřikrát tolik se vyváží, než sem dovážíme. Peněz. Ano, ty lháři prostě uvádějí jenom, že něco dostaneme, že dostaneme 80 miliard na nějakých dotacích, ano, ale už neuvedou, kolik vyvedou ven. A má to ještě jednu kličku nebo bodík. Jeden údaj. K tomu platíme mírných styrných do Bruselu automaticky 1% hrubého domácího produktu, pochopitelně přepočtech koruny na euro, a je to 50 až 60 miliard korun ročně. Takže jako povinný poplatek, o kterým se nemluví. Ne, ano. Jo? A pak dostaneme teda něco nazpátek, no pochopitelně, protože ta Evropská komise hospodaří zhruba ze 150 miliardama eur, 10 miliard jde jenom na tu administrativu její. No, třetina z toho jde na zemědělské dotace západu, hlavně západu. Jo. Čili takhle hospodaří Evropská komise a Evropská centrální banka. A musíme říct ještě jednu věc. Takže Evropská ten krmelec Evropy nemá žádný jiný příjem financí, než ten, který vyrve ze členských států. Tak. A jestliže si každý vytváří zisk, tak je logický, že nám nemůže dávat víc peněz, než my jí dáme. To by přišla na buben, než my jí dáme na poplacích a na tom všem tom. Pochopitelně. Já jsem, Karle, tady měl takový seznam, někdo by to poslal, že za ten fiskální období 7 let my dostaneme asi 580 miliard korun. A 2200... 2 biliony 257 ano, a zaplatíme. Já jsem to také četl. Ano. Tak takhle dobrotivá je ta Evropská unie. Evropská unie. No, vždycky se k ní dostanu na závěr, že jo? Tak a dostávám se teda k tomu podstatnému z tohoto tématu tedy. Sazba daně o sazbě daní. Podle paragrafu 16 uvedeného zákona výpočet daně z příjmu. Sazba daně činí 15% pro část základu daně do 48 násobku průměrné mzdy. To je citace zákona. Hmm. 23%, když to přesáhne z toho, co přesáhne 48 násobek. No umíte si představit, že má někdo 1,5 milionu? No jsou takový lidi. No jistě, no tak pak zdanějí jenom ten kousek, co je přes, že jo? Ano. Takže jistě se někteří pamatujete na tu dobu debatu o sazbě daně někdy v roce před 10 lety za Topolánka nebo za Nečase. Že jedna sazba pro všechny příjmové to prosazovali tenkrát. Tlustý to prosazoval, ano. Pro všechny příjmové skupiny, teda 15%, která dneska je, je ta nejspravedlivější, ano. Já to hned rozeberu. Zdánlivě ano. Řekne se 15% všem, že jo, jako desátek. No, ale je tu zase to ale. Z podkladu Českého statistického úřadu jsem už kdysi i teďka
sestavil grafické znázornění příjmu obyvatel. Výsledkem je takový dvouhrbý velbloud s tím druhým hrbem menším. To jsou ty výše těch příjmů, ano. Schází mi tu ale ta tabule, kterou tu bohužel nemám. Co z toho vyplývá? Ne to, že je někdo chudý a jiný bohatý. To je normální a to je normální i v normální ekonomice. Ale nežádoucí diferenciace příjmu obyvatelstva s nastávající chudobou střední třídy. To je to nebezpečí. Je to výsledek monopolizace a síly monopolního postavení subjektů na trhu i ve společnosti. A monopol si vždycky vynutí monopolní ceny, omezené výdaje, čím škrtí ty svoje dodavatele, že? To znamená tohleto. A vytváří monopolní zisky. A ty je právě v zájmu spravedlnosti třeba zdanit. Takže je na to tedy lék a tou je zavedení progresivní daně. V roce 2010 jsem se tím zabýval a vymyslel jsem a dokonce v televizi jsem prezentoval jednoduchý a krásný vzorec. Je to základ daně na druhou, krátkoeficient, který je nižší než 1, spíše se blíží 0,1. Aby se vhodně upravila progresivita toho zdanění. Nižší, aby byla tedy. Všichni pravověrní řvali tehdy a budou řvát o levičáctví a nespravedlnosti, ale v podstatě si tímto systémem připravují svoji krizi. A že těch krizi už bylo. S tou problematikou souvisí i následující věc a to je rozvrácený žebříček hodnot ceny práce, čili pracovní ocenění. O co jde? O společenský konsenzus s výší mzdy, tedy správně řečeno reprodukcí té, které pracovní síly. Tady je základ cyklického vývoje hospodářství a současné inflace. Z čeho vzniká inflace a co je inflace? Jsou to nekryté peníze v oběhu. Peníze, ať i třeba jedničky a nuly, ano. Tedy virtuální. Jistě, virtuální. Proti kterým není vytvořena hodnotově odpovídající hmota ani služby. A těch bylo za minulé dva roky 900 miliard těch peněz. A čím vyšší množství nekrytých peněz, tím vyšší je inflace, pochopitelně. Vedle vládních dotací jsou zdrojem současné inflace i bankovní půjčky a úvěry, což je základ bankovního systému, vlastně ty půjčky a úvěry. Ano. V roce 2021 si lidé půjčili 400 miliard korun, dvakrát tolik, co v roce 2019. A to bez ohledu na budoucí splácení a zajištěnost. Tentokrát ale není podstata inflace v souvislosti se špatným finančním stavem ekonomiky, ale v souvislosti s dotacemi do covidu, nyní dotacemi Ukrajincům, dotacemi Evropské unie, bankovními půjčkami a odloženou poptávkou. To je ta první a hlavní část té inflace, to je ta poptávková část. Druhá část inflace je dovezená, importovaná inflace kvůli dodávkám předraženého zboží a služeb ze zahraničí. Máme velmi vysokou míru mezinárodní kooperace, jak jsem tady uvedl, to je 3,8 miliardy z 5 miliard hrubého domácího produktu, 3,8 vyvážíme a 3,4 dovážíme. A proto máme tedy i ty problémy. Je tady i možná léčba vyhlášení cenového moratoria. To tady bylo kdysi už, ano. No ale to bychom však nesměli mít tuto vládu. Jo. Takže jenom bych chtěl připomenout, jak jsi říkal o tom, o té rovné daní, kterou tady prosadila tehdy ODS. Takže jsem někde četl, že snad má rovnou daň asi jenom 3 nebo 4 státy v Evropě. Ty ostatní mají progresivní daň. To znamená, mám že mám ten vzorec krásný a kdybych jako na tabuli tomu vykládat, no to jsou kouzla matematiky, které se nechají dělat. Já se můžu dostat do dotační oblasti, že ty lidi jsou nejnižší, budu ještě dotovat prostě podle toho vzorce. Ano? Čili
kouzla, prostě matematická kouzla a velmi jednoduchá přitom, jo. Bohužel prostě na to nikdo nepůjde, kdo prostě je uvesla dneska, tak nikdy s tím ten parlament nebude souhlasit, protože ty 100 tisícový platy jsou příkladem právě inflačních zdrojů. Jo. Někdy na jaře minulého roku, Láďo, jsem tady na tomto místě prorokoval 1 bilion nekrytých korun do opatření covidu a 20% inflaci. Je to něco přes rok. Ten bilion je tady a ta inflace za 2 roky také. Necucal jsem si to z palce, ale byl to především odhad dopadu covidových opatření. A kde se ty peníze najednou vzaly pro ten covid, ano, pro tu sanaci? Musím se jen zeptat, nejsou náhodou v nulách a v jedničkách, dotiskem nebo z bankovních úspor obyvatel, to oni tam taky čerpají z toho, jo? Že si půjčujou kterých je na konci bankovních úspor, kterých je na konci roku 2021 2,8 bilionů. A tady je jedno zajímavé. To odpovídá přesně těm... Nespletl jsem čísla, 2,7 je ten dluh státní a 2,8 jsou úspory. A tady jsme u toho. Lidi mají peníze v bankách, protože doma to nemá cenu, že jo? Vykrása tak. Ale oni taky se k těm penězům vůbec nemusí dostat z jednoho prostého důvodu, právě proto, že ty banky, ty peníze, které tam ty lidi vložejí, hotový peníze, že je nemají. No. Protože s nima obchodujou, půjčuje si je stát, takže třeba banka, která tam mají lidi u ní, teď si budu příklad, mají 100 miliard korun, lidi našetřeny, ale banka má ve svých depozitech třeba 10 miliard jenom. To znamená, kdyby všichni to, co se říká... No to je ta run na banky, tak se sroutí ty banky, protože oni žádná banka nemá ty peníze. No nemá. Prostě já nevím, jestli by si mohla půjčit v tomto případě prostě u centrální banky, České národní banky, že jo? Nevím, no takhle, oni jsou pojištění. Oni mají depozita svoje. Oni mají depozita a jsou pojištění, ale do určitý výše, ale žádná banka útok na banku nepřežije. Jasně, že. A lidi to poznali ve Spojených státech, když tam bylo to 2008, že tam měli peníze a přitom měli hlad, protože si nemohli peníze vybrat. Tak jedeme dál. Tak, přátelé, a teďka se dostáváme k zajímavým číslům. Jaká byla inflace skutečná ze Českého statistického úřadu? Tak jsem si vytáhl z análu Českého statistického úřadu od roku 2015 do roku 2022 čísla o inflacích. Jako základ je tady brán 100% konec roku 2015 a teďka ta zajímavá čísla. 2016 to bylo jenom 70%. To je to, když ten Babiš šetřil, jak jsem říkal. 2017 to byly 3%, 2018 5%, 2020 11%, 2021 16% už a polovina červen letošního roku je to už 135% a do konce roku se počítá minimálně 140%. To znamená, přátelé, takže od roku 2016, kdo měl 100 korun, kdo měl 1000 korun, tak každý na úsporách do dnešního dne prodělal 35 korun z každé 100 koruny. A do konce roku to bude teda 40 korun minimálně, ano, protože plánujou, jak jsme si řekli, tady 500 miliard. Tak. Takže, ale ono to není jenom, že přijdou o ty peníze v bankách, ale za to, co jsi si kupoval za 50 korunů, tak tady. Teďka si koupíš za 100. To, co jsem, ano, to, co dneska platím 100, tak tenkrát jsem platil 65 korun. Takže takhle s námi stát hospodaří za posledních 6 let a jenom čísla z posledního měsíce, tedy z června, tak proti červnu loňského roku to je 17%. Nárůst. Ano, nárůst. Jo. Takže je to rána teda. No jinak odhaduješ,
stejně jako některé ekonomové, že se ta inflace, že ona je uměle dělaná, takže... No, netvrdil bych, že inflace je uměle dělaná, oni potřebovali zamáznout nějaký dluhy a potřebovali dát ty příspěvky prostě, aby ale si... Ale kdyby to nebylo uměle dělaný, tak teď jsme takhle zadlužený přes 2 biliony korun, tak by přece vláda nekupovala za 100 miliard korun letadla. Jasně. Když máme gripeny zadarmo, nekupovala by za 50 miliard. Takže prosím tě, ještě jednu větičku. A to zvyšuje tu inflaci. Tak, pokud se minule charakterizoval hodnotu měny jako odraz stavu hospodářství, v současnosti to charakterizují především jako odraz stavu evropské a naší politiky. Ano. Čili to je politická záležitost. A není vyloučený, že během letošního roku inflace dosáhne až 35%. No to je... Říkal pan Lukáš Kovanda. No ano, jistě. To je to těch 40 korun až 45 korun. Tohleto jenom za jeden rok. No, je to šílený. Takže... A teď ještě ke všemu, Karle. Ty finance zároveň ukradnou i nutné platby za energie, která je uměle to zvyšovaná. To bude ještě rána, ano. Je uměle zvyšovaná, aby vydělávali minoritní vlastníci, akcionáři. Tak. Jo, takže čekají nás opravdu pěkné časy. Tak máš tam ještě něco? Já tady mám ještě nikoliv o ekonomice, ale mám tady to, co jsme ještě se dohodli o té cenzuře. Cenzuře, tak máme na to 7 minut, tak to vezmeme zkrátce. Když tak se tomu vrátím po přestávce. No, myslím, že to probereme, tohleto. Já jsem si zase připravil tady z Wikipedie pochopitelně tohleto, jo. To, co nám říká tedy ta definice. Cenzura je kontrola a omezování sdělování informací hromadnými sdělovacími prostředky, obvykle tiskem či dalšími veřejnými médii, ale i veřejnými proslovy, dopisy a podobně, čili omezování těchto projevů. Ano. Může být prováděna státem nebo jinými subjekty, no například ministerstvem vnitra nebo ministerstvem války a míru. Obrany. Tak slouží, spíš války. Ano, slouží pro udržení státního zřízení a integrity státu, a proto střeží uchování státní ideologie, státního a vojenského tajemství a je využívána k prosazování společenských, stranických či jiných skupinových zájmů. Cenzura se obvykle týká veřejně sdělovaných názorů, ale v dobách nesvobody je kontrolována i soukromé sdělování názorů. Součástí cenzury bývá i kriminalizace toho, cenzuru snaží obejít. Ano. Cenzura je součástí praktik mocenských struktur prakticky celou lidskou historii. S cenzurou úzce souvislí i indexy zakázané literatury a čtiva. Proč všechna ta současná opatření se speciálním policejním útvarem? Protože nastala vážná krize monopolně kapitalistického systému a vládnoucí kruhy potřebují k vládnutí a ovládnutí populace více centralizované moci a také povolné a zmanipulované obyvatelstvo. A zastrašené. Tuto tezi o krizi systému jsem popisoval a zdůvodňoval jednom ze svých minulých pořadů. Ve stručnosti tedy. Země západu potřebují ke svému rozvoji, spíše bych řekl ke své existenci, další suroviny a energetické zdroje, které nemají. Další levnou pracovní sílu, kterou již nemají. A další odbytiště své produkce, to je trhy, které ještě nemají. Tuto krizi urychlila válka na Ukrajině a tato krize bude nadále eskalovat, dokud bude válka. Způsob, jak zamezit nespokojenosti a odporu obyvatelstva k současné politické situaci, je i cenzura informací a manipulace veřejného mínění. Skutečností je to, že byla zablokována řada webů
a to i starých článků a informací na Wikipedii, kdy se nechali celá léta najít, je například také zablokován přístup nepohodlných přispěvatelů do seznamu a nejnověji vnucování témat, který lze odevřít. Prostě budete číst jen to, co my, vláda, chceme. Říkám ještě jinak, Karle. Budete si myslet to, co my vám nařídíme, že si musíte myslet. Tak, to přece znali naši rodiče i my v minulosti. Jak se to srovnává s proklamovanou demokracií a lidskými právy? Celé je to výsledek souboje civilizačních modelů s řadou nejrůznějších konfliktů. O některých psal již v 80. letech minulého století sám Huntington v knize Střed civilizací. Ptám se proto, jaké rozvojové a životní priority zastává naše vláda, náš parlament, senát, vládní i nevládní instituce, potažmo společnost. Ty priority, ano, životní. Je to zisk, je to centralizace moci, je to LGBT, genderová politika, Green Deal, imigrace, vlivová expanze, korupce, válka. Na to si udělejte názor sami. A závěr, na závěr mé obvyklé heslo. Je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností. Let lives Czechsit. Ať je Czechsit. Ano. Tak, vážení přátelé, to bylo povídání první hodiny s přespělým Karlem, který byl vždycky, Jankem, který je vždycky připraven, má tady ty čísla. A podklady. A podklady, protože on těch čísel měl daleko víc, ale to jsou nudná ta čísla, no. Takže nečte. Ale i grafy. No proto jsem to jenom tak, vidět. Pokud možno obešel nějak slovně. Vy můžete na ta témata, která, ale i na další jiná, třeba všeobecná politická témata, zkrátka na co chcete, můžete psát SMSky a vyšte tady věd i volat na telefonní číslo známé, telefonní číslo do studia Veta, tedy 731 720 756. My si teď půjdeme na 4 hodinky odpočinout, chudák Karlovi tady vystydlo kafe, tak aby si ho mohl dopít, dokud to vůbec ještě je pitelné. A ve 14.09 zase. I studené kafe pitelné. I studené kafe pitelné. Já ho nemám rád studený teda. No jo. Takže ve 14.09 se budeme těšit opět na slyšenou a doufám, že budete mít na Karla hodně dotazů. Tak zatím se loučím a nashledanou. Tak je po přestávce. S Karlem Jankem zase sedíme ve studiu. Karle, ještě jednou tak, dobrý večer. Také dobrý večer. A než se dostaneme na vaše dotazy, tak mám tady ještě jedno téma a velmi nebezpečné téma. Karle, co říkáš na to, že vůbec Evropská komise a Nový světový řád prosazuje, vehementně prosazuje zrušení hotovostních plateb a digitalizace měn? Co by to znamenalo pro lidi? Já tvrdím, že by to bylo totální otroctví. Já jsem, nechci tady dělat jak si ze sebe vědmu, jo. Ale nicméně už v tomto pořadu jsem to měl u čtvrtá průmyslová revoluce, kde jsem to měl někdy na jaře teďka, jo, dokonce v červnu. Takže o té čtvrté průmyslové revoluci právě jsem to probíral také, tu digitalizaci, sice trošku okrajově, ale nicméně probíral. A nakonec pochopitelně prostě všechno, pokud bude přes počítače, bude měna digitální, jenom digitální, přes karty, všecko prostě digitálně upravený, tak si uvědomme, že bude jedna centrální organizace. Tak, nechci říct banka, jo. To může být jakákoliv organizace. Která kdykoliv bude moct šlápnout do toho systému, vypojit nebo zamítnout naše platby, usměrnit naše platby, převést část těch našich prostředků kamkoliv
se jí zachce, protože jsme něco neplnili třeba, jo. A bral jsem tady i to, že první vlašťovka v tomto směru, o které jsem slyšel před 30 lety od jednoho moudrého člověka, byla spuštěna ve Švédsku, ta první vlašťovka v podobě čipu pod kůži. Ty čipy fungují u psu, že jo, ale tam to bylo udělané proto, aby se zamezilo přístupu nepovolaných osob do nějakého zařízení tajného prostě uvnitř podniku, že jo. Takže jenom v podstatě tak, jak je to na karty, tak to zavedli na ten čip. A tohle implantovaný pod kůži. Ano. To je jako první tohleto. Ano, Švédsko to prosazuje. A prosazují hodně i tu digitalizaci. Takže si uvědomme, že v tom momentě jsme finančně naprosto ovládáni. Neuděláte bez toho, co by bylo schváleno, ani krok. To znamená, když nekoupíte, někdo nebude ano, hodit, tak mu někdo klikne a chcípne hlady. Tak. Nedostanete se třeba přes určitý okruh s tím, protože to je všecko zase závislý na těch sítích, že jo, 5G sítí, takže nebudete moc třeba do vedlejší vesnice, nebudete moc zaplatit tam a tam, nebo v určitých okruzích, nebudete moc koupit třeba rum, já nevím co, jo. A tohleto hrozí, tohleto říkám hrozí, ano. Oni se to snaží začít prosadit. Součástí té digitalizace. Je to součástí těch tezí nového světového řádu na ovládnutí světa a na depopulaci zeměkoule na tu zlatou miliardu. My se musíme tady ptát, nehrozí to náhodou, že? Ale hrozí. Tak. Že? Aby jsme byli konformní. A zase, máte všichni své poslance z jedno z které strany. I třeba stopky nebo ano a ODSky, to je jedno. Ale pište jim, telefonujte a tvrďte, že se musí postavit proti digitalizaci měny, protože jakmile se to pánové a dámy přijme, tak budeme hůř na tom, než otroci ve starověkých státech. Protože ti si mohli něco ukrást na tom poli, na to jídlo. Ale my nebudeme moct vůbec nic. Tak jdeme na vaše otázky. Mám tady první. Hezký podvečer do studia. Otázka na hosta. Jaká je jistota investování finančních prostředků do státních dluhopisů při neustálém zadlužování našeho státu? Děkuji za odpověď a přeji zbytek slunečného dne, píše Oldřich Bureš. No, měl jsem to tady. A právě státní dluhopisy jsou nezajištěné bankocetle nebo certifikáty. Ano. To je ta právě to nebezpečí, že na rozdíl teď od bank... Teď jsme hovořili, že se nemusí vyplatit. Že můžete dostat klidně z toho polovinu. A nebo nic. Prostě v případě krachu státu padnou. V Argentině byl dvakrát bankrot státu a nejenom, že nebyly vyplaceny dluhopisy, ty měly cenu, ani ne cenu toho papíru, to znamená nebyly vůbec vypláceny těm lidem, i když měla už dobu splatnosti, ale dokonce nebyly vypláceny ani důchody a dávky a byly omezeny i mzdy, takže... No nic, prostě jsou, do státu, ano, nemáme jistotu, že... Návratu. Návratu, přesně tak. Nejistější je, aspoň si myslím, já zeptám se tebe... Já už nevím ani, co je nejistější v současné době. Do zlata. Do zlata. No, ale to je jeden problém, ano, do cenného kovu. Ten stejně zase dřív nebo později musíte vyměnit v případě bídy zase za nějakou měnu. Nemusíte, můžeš platit těmi zlatými, těmi plíšky takovými tak, zlatými. Do stříbra. Do stříbra. Stříbro bude mnohem dražší než zlato, ano, protože jeho těžba je omezená. Nechá se to odštípovat lépe. A nechá se to lépe odštípovat. Tak jdeme tedy na další otázku. Dobrý večer, pánové. Tak poslouchám o tom, že by mi nemuseli vyplatit důchodové spoření.
No vidím na měsíčním výpisu spoření, jak mi odečítají procenta. Tak, aby mi tam vůbec něco zbylo. Díky za odpověď Silvě z Ústí. Nevím konkrétně prostě, jaké z důchodového... Důchodové spoření, to je spoření, na důchod. Spoření na důchod. No, no samozřejmě ztrácí to díky inflaci, tak vám ukradne, každý rok vám to ukradne až 35 Jistě. Korun. A má-li na důchodovém účtu, nevím, u které... Na důchodovém spoření. Spoření, ale... tvoří účet ten. Ano. Musí to mít. Takže v podstatě v posledním roce to byla záporná hodnota a značně velká, 3 až 5%, které se ztratily právě díky té inflaci. To znamená, že dřív, když si člověk spořil, tak tam měl 1%, 1,5% úroků, což jim platila ta banka za to, že jste jí svěřili ty peníze a dneska je to záporný, to znamená, no, že vám z těch peněz ukrádají. Tak, je otázka ještě portfolia, které tam tvoří ten jeho důchodový účet. Jinak pro paní Silvii, já mám známého, kterému se stala jedna věc, že si takhle založil účet, takový ten spořící, a dal tam určitou částku peněz, no a pak celý léta tam nedával už vůbec nic a říkal, budu mi naskakovat nějaký úroky procenta. A najednou od banky přišlo, že tam má asi polovinu těch peněz, který tam původně složil, vložil, protože mu to sežrali právě ty záporné daně. Ty záporné úroky. Takže dneska se, ale ono se nedá uniku ten stát a ta společnost to má udělaný tak, že člověk nemá možnost úniku. Když budete mít peníze ve Štulzoku, tak stejně budou ztrácet tu hodnotu. To je na ty inflaci, kterou jsem tady předváděl. Od roku 15 to je 35%. Tak teď už jenom říkám, že můžete i telefonovat přímo do vysílání. Máme tady připravený sluchátka, abychom vás slyšeli. Tak k tomu další SMS-ku. Zdravím do studia. Chci se optat skvělého pana Karla Janka, jestli ho poslední dobou nezaujala nějaká zajímavá knížka nebo film, dokument. Díky, Michal z Brna. Ne, to si nemusíš ještě brát, až budou volat. Jasně. Tak... No, čtu hodně, pochopitelně, ale čtu především odborné články a z takových mohu doporučit prostě třeba Šifru, že jo? Nebo podobné typy prostě literatury. No a Michal se ptal teda tebe, ale já tady jenom udělám takový promo. Já teď každé úterý a čtvrtek od 17 hodin čtu knížku člověka, který byl u předání moci, Oskar Krejčí, to dělal prvního poradce premiéra Adamce a premiéra Čalfy, to je první polistopadový premiér. A ten tam jasně popisuje, že se nejednalo o žádnou revoluci, o žádný heroický boj studentů a herců, že se na tom pracovalo od začátku roku 89 na předání moci. A potom... Na UV. Na ústřední výboru a jednali s ruskou stranou nebo sovětskou stranou tenkrát. No a pak, vážení přátelé, od Oskara Krejčího budu číst knížku, je to obsáhlá knížka, ale velmi, velmi poučná a jmenuje se to Geopolitika Číny. Moc a moc doporučuji, abyste to čtení, až skončím sametovou revoluci, poslouchali, protože to nebude, je to v prodeji ta knížka, takže to nebude na archivu. Mám samozřejmě povolení to číst, ale pochopíme vůbec problematiku Číny. Historii a problematiku Číny. My vůbec o té Číně nic nevíme. Ta knížka mi úplně otevírá oči. Že jsme se dostali na tuto problematiku, ne, na tu Čínu vůbec, ano, tak situace, jak já ji vidím, ano, teď naprosto subjektivně, dolar jde do háje. Ten prostě tisknou ve velkým a ať se ta Amerika snaží, jak chce, tak v podstatě přestává být cenným platidlem. Rusko je teďka oslabené, čili tam rubl stoupá.
ale objemově jeho málo, aby se to stalo světovým platidlem. Ano. A já to vidím na Yan. Juan. Ano. Juan Yan. Dokonce ano, já jsem se snažil i tu výslovnost zachytit nějakým, není to Yan, ale Juan, nebo Juan. Jo. Takže vidím tam určitou perspektivu, že by se to mohlo stát světovým platidlem. Protože to je taky podložený zlatem. Ano. Stejně jako ano, ano. No a jinak, co říkáš na to, že se stále více a více států hlásí do toho společenství BRICS. BRICS, ano. Už tam se přihlásila Argentina, už se tam přihlásila Saudská Arábie, dokonce Jižní Afrika, no to je Indie, BRICS, to je to původní. To je Brazílie, Rusko, Indie, Čína, to je C a Jižní Amerika, to byly zakládající. Ale teď se tam přihlásila Argentina, Saudská Arábie, která dokonce odmítla návštěvu ministra zahraničí Blinkna amerického, že se s ním nemají o čem bavit. Alžírsko projevilo zájem a další státy už zahájili takzvané přístupové rozhovory. To znamená, Karle, co by se dělo, kdyby opravdu ten svět začal hospodařit s tím Jianem nebo Jianem. A účtovat, ano, v této... No jistě, tak padá v tom případě Spojené státy. Máme tady telefonát, vydržte, jenom si sluchátko. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pánové, ráda vás poslouchám. Je to hodně zajímavý, ale tak když se dneska bavíte o těch financích a tady o tomhle, tak se vás chci zeptat. Dneska jsem někde na mě něco vyběhlo, že v Izraeli už jim nějak končí, že jim nebudou dávat hotovost, nebo že dokonce, že to bude trestné, když někdo bude u sebe mít nějaký větší obnost peněz, nebo takhle něco, nebo když transakce budou nějaké vyšší, tak dokonce, že je tam za to budou zavírat. Chci se vás zeptat, myslíte si, že se to stane i u nás? A ještě mám jeden takový dotaz. Kde ty peníze mám mít? Mám je mít teda v bance, anebo si je mám vzít domů? Tak poslouchejte odpověď, vysvětlíme a já vám k tomu řeknu nejdřív Karel Janko, náš host, a potom vám k tomu řeknu něco i já. O té Izraeli nevím, ano, to je, není to nějak dostupně nebo veřejně prezentované, nevím, kde jste to četla, takže se k tomu nemohu vyjádřit, ale je to v podstatě v linii, která je nastoupená tady, ano. To znamená, že oni nechtějí ty hotové peníze, ale nějakým způsobem to převíst na ty karty platební, ano, na tu měnu převíst na ty karty. A to je jedna věc, takže a teďka další otázka byla, v čem to, kde držet ty peníze. Ano. Prosím vás, budete mít stále stovku od toho roku 2015, jak jsem tady uváděl, a uváděl jsem tak 35% té inflace, vy stále tu stovku budete mít, ovšem ona vám, ta stovka inflavuje tím, že za ní koupíte méně. No ale kde mít peníze? A kde mít? Tomu rozumím, no, ale kde v současné době moc peněz nemám, ale současné, že mám třeba, já nevím, 20 tisíc na účtě, nebo třeba 50, já jich moc nemám, já nemám 100 tisíce. Dobře. Ale nejsem si jistá, kde je mám mít. Já vám to řeknu úplně jasně. Já jsem tady měl před časem, skoro už jsem nechce chodit, ekonoma, ježíš, jak on se jmenoval, já si vzpomenu. A ten říkal, že by lidi měli mít minimálně polovinu peněz doma, ano. A polovinu peněz nechat v té bance. Protože ty peníze, které má, také ztrácí hodnotu, jak říkal pan Janko, tak jako tak. Ale kdyby se náhodou cokoliv stalo, banka zkrachovala nebo zkrachoval systém, tak se k těm penězům nedostanete. Tak. Takže je dobré za prvé, když je těch peněz hodně, to není naše případy, tak je lepší je mít rozdělený do několika bank, aby tam byla možnost, že by jedna ta banka ty peníze mohla vydávat, ale aspoň polovinu těch peněz mít doma.
A co se týče té Izraele, já jsem to taky nečet, ale už to je dávno u nás tady. Když si jdete například koupit auto, tak nesmíte přijít do té mototechny a neřeknete, hele, já tady mám milion a chci si koupit tady nějaký auto, protože oni ho nesmí přijímat. Oni smějí přijímat jenom asi 200 tisíc nebo takovou nějakou částku v hotovosti a zbytek jedině převodem. A něco podobného udělali v té Izraeli. Tohle to, Láďo, tohle to bylo už v 90. letech tady, kdy byla ta hodnota 10 tisíc tenkrát. Na začátku těch 90. já se na to pamatuju. Že prostě se nedalo víc. No to bylo v době těch milionů v igelitkách. No. Jo, a prali se špinavý peníze, jo. Takže oni to omezili. Ano. A teďka nevím, jestli je to 200 nebo 400 tisíc, myslím, že 200 tisíc můžete platit hotovosti a ten zbytek jedině převodem přes účet. Takže například mám známého, který má hotovost, protože dostává peníze hotově, má hospodu a ten, když si chtěl jít koupit před časem auto, no tak si musel založit účet, ne ten hospodský, ale ten svůj vlastní, tam dát část těch peněz, protože mu to v hotovosti nevzali. Mm-hmm. Tak, no, tak nevím. Vzpomínám na mého souseda, vlastně taky se mu stalo něco podobného, on šel do Škodovky v Přerově a normálně měl teda tu hotovost a on už byl starší, takže věřil tomu, že doma, když má ve strožoku všechny peníze, tak přišel v Přerově do té Škodovky a prostě tam neprodali mu auto za hotovost a museli přes přítelkyni přes účet vlastně zbytečně peněz. Ano, takže to zavedli teďka v Izraeli. Aha, no takže to, my už to tady máme, no a Bůh ví, co nás vlastně ještě čeká. Bůh ví, co nás čeká, tak jo. Tak děkuji za informace, mějte se. Moc se vám neporadili. Pěkný večer, naschledanou. Tak já jdu na otázky opět, jestli jsem to tady čet. Ne, to už jsem měl, tak mu další. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Dnes jsem poslouchala vaše vysílání, kde jste rozebírali, jak to bylo v roce 1989. Myslíte si, že je možné zopakovat události tohoto roku bez násilí? To, co se děje, zadržování, lží, zastrašování lidí, už musí vidět každý a doufám, že si to lidi nenechají dlouho líbit. Děkuji, Ivana, Brno. Ano, to je ta knížka Sovětová revoluce od Oskara Krejčího, který byl prvním poradcem jak Ladislava Adamce, posledního socialistického, tak Mariana Čalfy, prvního polistopadového premiéra. No a tam jsme měli opravdu štěstí, že se to předání moci dělo v klidu. Víte, já budu citovat našeho pana prezidenta Miloše Zemana. Tam se ho kdysi nějaký studenti, kde byl, ptali, jakým způsobem se lze změnit režim. A on říkal dvěma způsoby. A říkám pro posluchače, kteří nás poslouchají za peníze a nahrávají si to, teda to znamená z toho tek nového útvaru policejního, že cituji slova prezidenta Miloše Zemana. On řekl dvěma způsoby. Demokratickým, to znamená volbami, a nedemokratickým, a to je Kalašnikovem. A já teď doufám, že až se bude rozpadat a musí se rozpadnout Evropská unie, a nebo se nerozpadne, ale změní se na čtvrtou německou říši, tak bychom neměli šanci ani tak, ani tak. Protože naše členství v NATO je tady ne proto, aby nás chránilo, ale právě proto, aby nás chránilo sami před sebou. Kdybychom tady chtěli udělat nějakou změnu, která by se nelíbila Evropské unii a Jensi Stoltenbergovi, anebo jestli se tam dostane Boris Johnson, já doufám, že ne, teda na sekretáře NATO, tak by to na to sem přišlo, tak jako sem přišla Varšavská smlouva v 68. No a chránila by tu demokracii po Evropsku tady u nás. Takže já se domnívám, že bychom měli jít tou demokratickou cestou a to je těmi volbami. Ale po zkušenostech z loňských sněmovních voleb jsem ztratil důvěru v český národ.
co se týče voleb. Karle? No, já se můžu jenom přidat prostě, jak dokázali lidi zblbnout, je neskutečné. Ve volbách pochopitelně. A poslední. Ono to je znova. No. Znova se to tady objevuje. Máme tady, Karle, před komunálními a senátní částí senátních voleb. A znova tady lidi, tak jako hledali prince na bílé koně a zhlédli se v některých těch nových, který se najednou objevili a byli nasazeni, jako třeba Šlachta. Jo. Já jsem slyšel jednu paní starší v krámě, no on ten Šlachta je pěkný, já ho budu volit. Vůbec nevěděla, co to je, povědám, víte, kdo to byl? No nevím, ale je mi to jedno. Rozumíte? Jo. To je neštěstí. Je. A teď zase ti lidé nevěří jediné straně, která je v parlamentu a dělá všechno proto, aby tady zachránila a ochránila český národ svými s velmi omezenými silami. A zase se tady objevují nové a nové subjekty, které to jenom roztříští. A vůbec člověk neví, jestli ty subjekty jsou a nebo nejsou nasazené. A čí jsou. A čí jsou. Já v takových těch debatách, které vedu, je neuvěřitelná nevědomost lidí. Nevědomost ovšem o různých těch tématech politických, ekonomických, sociálních. Jo. Všeobecná. Všeobecná. Nemám k tomu co. A navíc, nejvíc malověrní jsou voliči SPD, protože oni chtějí od SPD, aby se chovali jako aktivisti, aby chodili, dělali demonstrace, aby zvali na náměstích, ale takhle se politická strana nechová. Ta dělá mítingy, předvolební mítingy, to ano, a to SPD dělá. A dělá to dobře. Ale aby dělali nějaké demonstrace, jako když si dělalo Milion chvilek, to není přece politická strana. A oni, že nic nedělají. No protože ti lidé, kteří tohle to píšou a říkají mi to, tak nesledují dění ve sněmovně. Já se zeptám jinak, Karle, viděl jsi někdy nějakou politickou stranu, která by notoricky, průběžně dělala demonstrace a řvala na náměstí? Stranu ne, ale... Politickou stranu, no, která je v parlamentu. Ano. Viděl jsi? Já to neviděl. Ne. Tak co chtěj? Scípl pes, ale to není politická strana. To je politická strana, která se tam ta právě těmi demonstracemi chce dostat. No, ale opět bude mít svoje omezené priority. Ano. Takže jdeme dál. Dobrý den, pane Kapal. Děkuji za krásný pořad. Mám na vás a dnešního hosta dotaz. Jak vidíte situaci na hranicích Srbska a Kosova? Nemá být nákup US stíhaček naší vládou na jejich použití v uvedených zemí i na Ukrajinu? Děkuji, Pavel z Horšovského Týna. Tak to první je Srbsko-Kosovo. Svým způsobem moje srdcová záležitost. Byl jsem tam, byl jsem v Kosovu, byl jsem v Srbsku, vím, jak to tam chodí prostě a to, co vládne Kosovu, to jsou v podstatě zločinci. Mafiáni, ano. Ano, mafiáni, kteří jsou podporovaní. Albánští muslimové. Tak. Podporovaní v podstatě Amerikou na to, aby tam byli zaháčkovaní nějakým způsobem. Takže ten bordel, nebo jak bych tak řekl, ty rozbroje právě dělají oni. Byl jsem v Kosovské Mitrovice, kde to v současné době znovu bublá, tam je město rozdělené řekou na srbskou část a na tu muslimskou část, na tu albánskou část. Jsou tam kolem pobořené hřbitovy, vypálené kostely, nastavěné mešity, čili v podstatě to je ta muslimanizace toho Kosova ve prospěch Ameriky. Takže celý to, co je okna, které jsou u srbských statků nebo u srbských domů, mají místo vnějších skel, plechy, protože jim tam házeli monopoly, ty vnitřní zůstaly ty skleněný. Jo. Takže tohle to celé je svinstvo, které se táhne už od středověku. V roce 1389 byla právě na tom Kosově poli u Prištiny
bitva Osmanské říše s křesťanskou Evropou a pokračovalo ta muslimanizace až k Vídni v podstatě do roku 1683, kdy měla Vídeň na Mále a přišel polský král, že Jan Pavel Sobiecký na pomoc, a jinak bychom ní měli až v Praze. Od té doby ustupovala naspátek a toto jsou rezidua Bosna, Albánie, Kosovo. Černá Hora. Černá Hora ne. Ale Černá Hora tam jsou taky. Taky jsou, ale není to tam jako... No ne, to je dál. Jo. Takže toto je v podstatě to, co se děje, je projev muslimské části podporované Amerikou. Já bych řekl, zaprvé jsem se dočetl, že tamto napětí pomaličku utichá, protože Spojené státy si, který to rozmíchali, samozřejmě Američani všechno rozmíchávají, tak si uvědomili, že by to nemuselo dobře dopadnout. A proč to je? No, protože Srbové jsou historičtí největší přátelé Rusů. Ano. Mám na mysli etnika Srbů a Rusů. A není vyloučeno, že kdyby tam došlo k válečnému konfliktu mezi Kosovem a Srbskem, není vyloučeno, že by tam nepřišli na pomoc ruská vojska. Protože já jsem se někdy dočetl, a nevím, jestli je to pravda, že v současném konfliktu na Ukrajině působí jenom 12% ruské armády. Takže uvidíme. No a nevím, co tam bylo, ještě se tam něco psala, paní. Jo, jestli ty naše nákupy, samozřejmě se budou dávat něco na Ukrajinu, to je jasný. Ale na druhou stranu si uvědomte, že tato vláda slíbila požadavek na to, že musíme mít 2% nákupů investic do zbrojení do NATO. Jo? A třeba Německo řeklo, že tam dává 1,38 a ty 2%, že tam bude dávat asi za 10 let, až na to bude mít. Když to tato naše vláda, vlastizrádná vláda a paní ministryně války Černochová okamžitě začala nakupovat, samozřejmě na dluh, takže těmi letadly a těmi pěchotními auty obrněnými zase udělá sekeru 150 miliard korun. Jo? Ano. Já k tomu asi takhle, jak to my cítím. Oni v podstatě tyhle ty východní státy se zbavují té ruské techniky a zbavují se jí především tito lidé jako Černochová a podobně, jo, takže se jí zbavují proto, aby mohli měli argument, protože nakoupí prostě tu techniku novou. No jo, jenomže zatímco my jsme poslali ty naše tanky T-72 na Ukrajinu po inovaci, po modernizaci, tak nakoupíme od Německa Leopardy za strašné peníze, které jsou stejně výrobně stejně staré jako ty T-72, ale neprošly tou modernizací. To je všechno politika toto. Tak, máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je vás z Moravy. Můžu mluvit? Můžete mluvit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás oba dva. A já jsem vás nestihla úplně od začátku, takže se omlouvám, jestli jste o tom mluvili. Chtěla jsem se zeptat váženého pana hosta, jak je to teďka s tím ruským plynem? Kolik nám teda jde? Protože někde jsem slyšela, že to teda pustili pouze na 40%, někde zase, že na 20%. O nějakých analytiků jsem slyšela, že v zimě do Evropy nepůjde vůbec žádný plyn. Takže jsem se chtěla zeptat na toto, jestli teda má o tomto pan Janko nějaké informace? Nemám nejnovější informace, nemám ani podstatné informace, protože ty jsou rozporuplné. Co uvádí Fiala nebo prostě někdo z vlády, tak to jsou hausnumera, která jsou okamžitě popřená odborníky. Takže si pak z toho vyberte. Mm-hmm. Jo? Faktem je, že ruská strana
posílá jenom 40% Nord Streamem 1, protože tam pořád nejsou ty turbiny ty tlačné. Nikdo neví, kde jsou. Kanada je poslala do Německa, Německo neví, kde jsou. Teď jsem to nedávno četl, kde jsou vlastně ty turbíny. Nicméně ruský Gazprom prohlásil, že má připravený okamžitě ke spuštění Nord Stream 2. Je natlakován. Ano, to jsem chtěl. Je naplněn, je úplně v pořádku a je jenom na německé straně, aby to odsouhlasila. A tam to brání Amerika. Tam proti tomu zásadně stojí Američani, protože chtějí vydělávat těžké peníze na ruském plynu, který oni si koupějí zkapálněné, pak ho prodají do Evropy s 30-násobným zdražením. Tak asi takhle. A můžu mít ještě jenom jeden takový dotaz, jako, nebo názor, jako kdyby, takhle, ta naše vláda, ona si neustále půjčuje. A víte co, já bych jim to aj odpustila, kdyby to potom investovali do českých občanů. Ale aby si fakt půjčovala na obnovu Ukrajiny, to je jako kdyby u mě soused vyhořel a já si běžela do banky půjčit peníze, abych mu opravila jeho byt. To je prostě šílené. A to nemluvím o tom, já nevím, jestli už teda hodně lidí zapomnělo na to, že vlastně nám Evropská unie přidělovala, já nevím, jestli to byla půjčka nebo dotace, nějaké peníze na obnovu po covidu. A jakmile začala válka na Ukrajině, tak tady ta nová vláda řekla, že ty peníze využije pro ukrajinské uprchlíky. To je pravda. Takže jako to mně přijde úplně jako největší sprostota této vlády, že nás zadlužuje a kvůli těmto penězům se zadlužujeme a vlastně ty peníze nejdou českým občanům. Nejdou. A ještě k tomu plynu. Pan premiér Fiala se holedbal, že máme v České republice v zásobnicích plynu plné ty zásobníky na 75%. A já jsem se pak dočetl, že my tady vlastníme jeden jediný ten zásobník. To je ta právě ta podstata ta lži. Ty ostatní jsou v cizích jsou v cizím majetku, jsou v rukou především Němců. A my koupíme za 35 korun plyn, naplníme ty jejich zásobníky, ale podle smlouvy, který tady je, oni nám ho nemusí pustit. Když nebude mít Německo plyn, tak oni si ho pustí druhou stranou, ne k nám, ale ven. A náš plyn, který my jsme nakoupili, tak pošlou do Německa, protože to je v jejich zásobnicích. Naše vlády, idiotské vlády se zbavily takhle strategických těch, řekl bych, zásobníků plynů, vody a surovin, jenom proto, že asi někdo dostal hodně veliký všimný. Tak. No však, pane Kapale, něco takového jsme zažili, když jsme měli v nějakých zásobnicích, já nevím, naftu nebo... Ano, naftu, ale ta nafta nebyla na našem území. Ano, byla někde byla v Německu. V Německu byla v Německu. A pak byly velký masírovačky o to, aby jsme to vůbec dostali Země. Nedostali jsme ji, protože tam došlo totiž ke změně majitele těch nádrží, ty nafty. A my jsme měli smlouvu s tím původním majitelem, který garantoval stát německý, že ta nafta je naše státní rezerva naftová. A oni to potom, tam došlo k majetkovým nějakým rozporům, oni to prodali jinému majiteli a ten s náma už smlouvu neměl, tak si naftu prodal kam chtěl a my jsme naši naftu, kterou jsme zaplatili, tak jsme ostrouhali nos, nedostali jsme nic. Přitom jsme měli... A teď se bojím, že to dopadne takhle stejně. S plynem. Je to katastrofa. Protože... Já nebudu když tak zdržovat, já když tak položím, ať můžete pokračovat dál, ale moc vám děkuju za pořad a přeju krásný večer, ano? Ano, děkujem. Tak díky, naslánou. Tak povídej, Karle. No já jsem chtěl k tomu právě to, že lidi si myslí, když Fiala prohlásí, že tady máme na 75% naplněný zásobníky, že to je celostátně, jenže to jsou jenom ty drtky, které má vláda na 75%. A co těch dalších 9 nebo kolik těch zásobníků? Na kolik jsou? To nikdo neví. Spíš nejsou, protože ty majitelé to nebyli schopni koupit. Ty čekají na poslední chvíli, až někde... Oni to nechtěli kupovat. Nechtěli. My jsme to tam naplnili za naše peníze. Protože
No, protože to potřebují na zimu, že jo, tak by nejraději tak koupili to v říjnu a hned inkasovali. Tak teď jsem měl telefon, teďka, tak já vám ještě jeden telefon, pak mám SMS-ku. Dobrý večer. Šťastná, dobrý večer, tady šťastná z Ostravy. Já mám takový dotaz, jsem velký laik investiční, ale jakou má budoucnost investiční fondy? Jestli jako je to hodně teď rizikové, nebo jak, co máme, tak jako jasně, Karle. Tak, prosím vás, tak jako je celá ekonomika, na to vám nikdo nedokáže odpovědět. Mohou být investiční fondy, které budou v plusu. Neznáte, znáte-li portfolio, můžete se nějak domnívat nebo usuzovat, v jakou mají cenu, jakou mají budoucnost. Ale pokud neznáte portfolio té které společnosti, tak může krachnout zítra, může krachnout za rok, nebo může vydělávat. Já vám poradím. A nebo může vydělávat, říkám. Nejlepší je investiční fond, který se zabývá trvale perspektivními obory. Například existuje nějaký investiční fond, který má peníze a peníze svých vkladatelů je zhodnocuje v řetězcích potravinových. Protože potravinové řetězce budou tady vždycky. Ano. Protože jinak bychom se neuživili. No, a já to mám tak jakoby v bytových, nebo takhle, a to by taky asi... To bude bublina. To je v tom bytovém, to je nebezpečí. Protože už ekonomové, kteří Karel mi to určitě potvrdí, které jsem četl, tak říkají, že teďka je ohromněj nárůst, ale už začíná to padat, protože tím, jak lidi střední vrstva a vyšší střední vrstva ztrácí peníze inflací a vysokými cenami, tak začínají první padat ceny chat. Chat. Za chalup zatím ne, ale chat. A začínají být chaty neprodejné. Protože to tak, jo, jako všichni blbí, a to samý může nastat, říkají ekonomové, může, nastane. Nastane i s dalšími nemovitostmi, protože tady hrozí plán nového světového řádu, aby ty poplatky za bydlení, za energie a ty nutné poplatky za popelnice, vodu a tak dále, byly tak vysoké, že a daně tak vysoké za ty nemovitosti, že ty lidé se budou muset, aby nespadli do dluhu a na exekuci, prodávat nemovitosti za nějaký čas hluboko pod cenou. A už jsou tady firmy, které nabízejí starším lidem, že je nechají, že jim zaplatí cenu baráku a nechají je bydlet do smrti v tom jejich baráku, když už nebude jejich, jenom za to, že si budou nebo platit nájem, nic, jenom ty náklady, které tam jsou. Ano. A toto čeká tu Evropu, řekl bych, Karle, asi nevyhnutelně. To je ale otázka perspektivy nebo budoucnosti nějaký, ale já se vracím k vaší otázce. Momentálně ty fondy, které mají jako portfolio bytový fond, tak budou klesat, protože tady je bublina a velká bublina, protože lidi nebudou stačit splácet. Takže tyhle ty fondy budou cugrunt. Takže bytový. Víceméně rychle jako to ukončit, já tak jak to penzijní uvažuju rychle ukončit. Ano. A zkuste si najít nějaký investiční fond do potravin, do řetězců. Jo, protože to s tou úrokovou mírou, která je těch 7% momentálně, nestačí ty lidi splácet a budou se toho zbavovat. Čili budou-li se zbavovat, půjdou ty komodity, tedy ty byty, půjdou nutně dolů. Já tak si říkám, to je otázka 5 let, určitě 100%. A to bude potom možná dřív. To bude dřív. No jo, ale jako ta krize, myslím, jako jo, že jak to půjde furt dolů, tak to je otázka 5 let, že to půjde úplně na to dno. To bude rychleji. Víte, kéž byste měla pravdu. Já se obávám, že to bude úplně jinak, ale nebudeme zdržovat. Tak děkuju teda, nashledanou. Nashledanou. To je na další vyprávění tohleto.
Takže, dobrý večer, pán Kapal a pán Janko. Moc hezky jste nám vysvětlili celou menovou politiku a zlodějinu Evropské unie. Chci potvrdit vaše slova o euru. Je to ožobračení národu a tak dopadlo i Slovensko. Proto vyzývám národ český, chráňte si korunu, jenom tak prežijete. Bojím se, že Slovensko je ztratené. Prej vám všetkým všechno nejlepší a držte se. S pozdravem Slovenka, z Československa, Iveta. Hezky. Hezky. A zdravíme ji pochopitelně, srdečně. Do Československa, Ivetu. A samozřejmě máte pravdu, stejně tak, jak jsme o tom hovořili. Ano. Tak, protože máme ještě nějaký čas. Vřele souhlasíme. Další SMS-ku. Dobrý večer, co se stane se státem, který strachuje? Tá se paní Zapletalová. Stát neskrachuje. Ale zkrachují jeho finance. To je jedinej subjekt. Ano, to je, stane se pochopitelně, ale stát jedinej nemůže zkrachovat. Protože v tom žijou lidi, ale pokud se měna paní Zapletová... Jistě, krachnou peníze, nastane měnová reforma. Bankrot. Jako třeba v Argentíně. Jo, takže... No ztratí mě na hodnotu úplně. Totálně prostě. Nebudou peníze na důchody. Nebudou, ano. V Argentině umírali důchodci hlady. Nebude práce. A když bude práce, nebudou za ní peníze, protože tak. Zaměstnavatelé nemají z čeho to. To všechno je součást státního bankrotu. Takže jestli jste měl na mysli státní bankrot tak ano. Tak ten bychom si teda neměli pát koruny, pát peněz, ano. Rozvrácený finance, rozvrácený státní rozpočet, hrozba ozbrojeného vojenského konfliktu. Puče. Ano. Tak, poslední dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za krásný pořad a dotaz na pana hosta. Co říká na dnešní přílet Madame Pelosiové do Tajvanu a nereakci Číny? Děkuji, Zuzana. Nereakce Číny mě překvapuje a více k tomu nemohu vyjadřovat. Vážený pane, děkuji. To, no, těžko se to... Ono totiž... Promiň, Láďo, na řadu prostě věcí bych měl pochopitelně radikální vypořádání se s tím, že... Ale to jsou mezistátní otázky, které jsou... Já to řeknu asi to, co já si myslím, jo, protože nikdo to nevíme. Je to... paní Pelosiová prohlásila, ona je teda hrozně blbá. A tím, že je blbá, tak je nebezpečná. A ona prohlásila, když ji varovali nejenom ve Spojených státech, ale varovali ji i sami tajvanské úřady, tak ona prohlásila, že ona chce udělat něco historického, aby vstoupila do historie. No, jak říkám. Ale jak Čína, tak Rusko nechtějí vyprovokovat jadernou válku. To je jasný. Kdyby došlo třeba k donucení čínskými stíhačkami, aby se to letadlo, které tam vezlo tu Pelosiovou, muselo obrátit a letět někam jinam, Spojené státy už předem řekly, že při jakémkoliv násilném ataku na Tchaj-wan nebudou váhat zasáhnout vojensky, to znamená válkou. Kdyby se tohleto stalo, tak tady máme možná zítra válku mezi Spojenými státy a Čínou a to by rozpoutalo jaderný konflikt. A protože si Číňani, to jsou obchodníci, ty nechtějí žádný mrzačení lidí, zabíjení, řekli, no tak ať si tam ta párteček Pelosiová říká, co chce, tak oni potom můžou tomu Tchaj-wanu nasadit nějaké sankce a tak dále. Ještě není konec. Ale v tuhle tu chvíli, podle mého názoru, ta Čína nereagovala jenom kvůli tomu, že nechtěla zavdat příčinu ozbrojenému konfliktu se Spojenými státy. To si myslím. Tak, a protože jsem domů ještě jednu SMS-ku, tady nám jenom říkají, že dneska to je dobrý večer, platba hotově v jeden den do 10 000 euro. No, to je to, co jsem... Jo, v euro. 10 000 euro teďka, ano, to je tak 25 000 korun. No, 270 000 korun. No, korun, tak, ano. Ano. Tak, vážení přátelé, nestihli jsme všechny otázky, já se to omlouvám.
na některé, jak jsem tam koukal, tak odpovím písemně potom zítra. Máme po 21. hodině, tak já se musím s Karlem Jankem rozloučit, musíme skončit, protože tak, už nám úplně čas. Tak já vás zdravím, přeju dobrou noc. A uvidíme se 13. Uvidíme se srpna příště. Ano. Takže Karle, díky, že jsi vážil cestu k nám. Rád jsem vždycky příjemné. Zajedu na příjemné a jak říkám, popovídání. Uvidíme se příště. Tak, přátelé, dobrou noc. Ode mě je to taky všechno, přeji také dobrou noc a další krásný pořady. Dobrou noc.